muzeum zase potřeboval z hlediska kapacitu, protože ve své galerii nemá vlastně šanci všechna to chtěla umístit. No a na té výstavě, kromě teda našich muzejních kurátorů, se podílel také pan Ladislav Merhal, což je člověk, díky kterému máme možnost poznat pana Hultníka trochu blíž, protože pan Merhal pracoval v ČKD, když tam nastoupil Hultník, pracoval tam celý život, dělník, dělná profese, ale zároveň patří k těm nesmírně citlivým lidem, kteří velmi záhy pochopili, že tady pracuje někdo zcela výjimečný. A od roku 1960, pokud se nemýlím, tak si vedl deníkové zápisy, ne o svém životě, ale o životě s Vladimírem Hultníkem. Ty zápisy už vyšly tiskem, takže máte možnost, třeba neznáte, se je tu v knihovně, možná koupit v antikvariátu, když málo kdo je, poté se jim zbavit, když už tu knihu má. No a pan Merhaut je dnes takový odborník na Vladimíra Hultníka. Vlastně kdekoliv se něco děje s Hultníkem spojeného, tak tam pan Merhaut má své slovo a je žádán o pravdu. Tak, tolik tedy k tomu, odkud se ta výstava vzala, proč ji pořádá naše muzeum. No a tady vidíte, že je velikánská paneláž, kde opravdu rok po roce je život Vladimíra Hultníka popsán takovými těmi životopisnými, někdy zajímavými, někde méně zajímavými údaji. Myslím, že nemá smyslu, abych vám to teď tady říkala svými slovy. Spíš bych se věnovala tomu, co tady můžete vidět a ráda bych vás upozornila na nějaké etapy v Hultníkově tvorbě. Tady vlastně ten začátek výstavy je věnován těm prvním letům tvůrčím Vladimíra Hultníka, které strávil na státní grafické škole. Je třeba předeslat, že on tam nevstoupil v těch obvyklých, řekněme, 14-15 letech. On tam vstupoval už jako vlastně dospělý muž po 20, který už něco zažil a prožil. A to zásadní, co prožil, a jestli by si to rád odřekl, kdyby to bylo možné, byl zážitek druhé světové války a totální nasazení v Dortmundu. A protože citliví lidé si nesou i ty krásné, i ty špatné zážitky velmi často celý život, tak Vladimírem Hultníkem to totální nasazení a bombardování Dortmundu opravdu otřáslo. Naštěstí to dokázal přetavit do své tvorby. Můžete si všimnout, že na některých těch grafických listech jakoby ta válečná zkušenost nebo ten pocit zmaru a smrti jsou zaznamenány. Vladimír Hultník nepatřil nebo nebyl jediný student té státní grafické školy, který nastoupil jakoby se zpožděním, které způsobila ta válka. Měl spolužáky Stanislava Boušeho, Hannese Régena. Vlastně vznikla taková partička, řekněme, těch starších studentů, těch velkých kluků, kteří se vlastně snažili znovu vstoupit do toho normálního života, ale úplně to nešlo, protože ta válka je prostě poznamenala. Vladimír Hultník velice záhy začíná právě technikou grafiky psát taková provolání. Ta vidíte tady v těch dvou vitrínách, některá až, pak si teď to v klidu třeba můžete pročíst, některá jsou až taková velmi brutální, velmi naturalistická. Snažil se občas tím čtenářem, ale vlastně všechny do jednoho ty dopisy nebo ta provolání nesou tu základní myšlenku, že člověk, on to i tak nazývá, atomového věku, čili druhé poloviny 20. století, je zodpovědný za to, co se děje na této planetě a že každý z nás, pokud bude, řekněme se, vnitřně zušlechtovat, vidět krásu nejen v těch klasicky krásných věcech, ale v tom, co ho obklopuje, že už nemůže lidstvo dopustit vlastně další takovou ničivou válečnou zkušenost a vlastně se snažil apelovat na ty čtenáře. Tyhle tisky rozesílal v podstatě náhodně, náhodným adresátům, ale rozesílal
poslal je i do redakcí novin, do různých státních institucí, ale kromě toho je nosil i po kapsách, přišpendloval je na kandelábry veřejného osvětlení, tehdy ještě byly dřevěné, takže stačil špendlík v kapse. A ku podivu, když si uvědomíme, že to dělal vlastně na začátku 50. let, možná bychom čekali nějakou perzekuci, ale upřímně, půlku strhal vítr a rozmáčel déšť a to, co došlo těm adresátům, tak obvykle se tím zřejmě vůbec nikdo nezabýval. Asi to skončilo v odpadkovém koši. Ideologicky to v podstatě závadné není, je to protiválečné, ale rozhodně si tím trošičku zadělal na pověst takového ne zcela normálního člověka nebo výstředního člověka. Ale nějaký zvláštní dosah tato jeho provolání a tyto apely ku podivu neměly, kromě těch lidí, kteří se s Boudinkem stýkali velmi úzce. Ty práce z té státní grafické školy, nebo nejen z ní, ale z toho období, které tady vidíte, tak jsou velmi pěkné, ale nedá se říct, že byste asi na první pohled odhalili, že je dělal někdo, kdo bude v budoucnu považován za zcela výjimečného a opravdu za osobnost, která změnila nebo posunula dějiny výtvarného umění. Na druhou stranu tyto práce dokazují některým lidem, kteří třeba při pohledu na moderní umění říkají, no jo, tohle by svet taky nějaký fleky, to on to takhle dělá, protože neumí třeba nakreslit figuru nebo neumí koně. Tak tady dokazují, že to určitě nebyl případ Vladimíra Boudinka. On nejen, že je tady velmi taková až klasická figurativní tvorba, ale pokud se podíváte na ty popisy, nebo pokud se třeba se zajímáte o grafiku, o grafické techniky, tak vidíte, že jsou tady některé techniky, které vyžadují obrovskou technickou zručnost, jako je třeba klasický let, který vyžaduje práci s kryty, s kyselinami, vypočítávání času, který je nutný pro zaleptávání. To jsou opravdu grafické techniky, které se nenaučíte v rámci jednoho workshopu, jako jsme to dělali my dnes, ale vyžadují určitou technickou zdatnost. Je tady akvatinta, to už je vůbec jako velmi náročná technika, kdy vlastně rozprašujete pryskyřici na grafickou desku, zase ji následně zaleptáváte. Je tady dřevořez, linory, suchá jehla, čili to jsou všechno techniky, které jako vyžadují zručnost, vyžadují úsilí. A Vladimír Boudink je velmi dobře ovládá. Na druhou stranu jsou svědectví, zaznamenaná i písemně, ale i třeba, co jsem slyšela od lidí, kteří znali Vladimíra Boudinka, ačkoliv byl absolventem vlastně umělecké školy, tak on sám nijak zvlášť netoužil po klasickém, řekněme, umělecko-historickém vzdělání a někdy se jemu i přímo bránil. Speciálně Zbyněk Fischer, neboli Egon Bondy, filozof, literát, znalec i výtvarného umění, tak ve svých vzpomínkách zaznamenává, že Boudinek byl v podstatě ignorant. Že dokonce Bondy vzpomíná, že jednou s ním chtěl zavést debatu na Leonarda da Vinciho a s hrůzou zjistil, že ho Boudinek neumí časově zařadit. A chtěl ho poučit, chtěl mu jakoby být tím starším rádcem. A v tom rozhovoru říká, že vlastně Boudinkovi v tu chvíli úplně zesklovatěl pohled a jakoby se odpojil. On to nepotřeboval, on to nechtěl, protože on byl plný své vlastní vnitřní imaginace a pravděpodobně se jakoby nechtěl zanášet zbytečnými informacemi. A potvrzoval to i Bohumil Hrabal, to byl takový dvojrozhovor, který vyšel v samizdatu, později byl otištěn v Hanka Pressu. Má asi 20 stránek, je velmi zajímavý ten vzpomínkový rozhovor na Vladimíra Boudinka a toto teda je potvrzováno z mnoha stran, že vlastně Vladimír Boudink byl sám sobě školou, sám sobě učitelem. Byť teda získal to klasické grafické vzdělání.
Tady, když se přesuneme o něco dál, tak se už dostáváme k tomu typu grafiky, grafických technik, které byly zcela nové a asi si můžeme i ve světovém kontextu troufnout říct, že Vladimír Boudník byl vlastně objevitelem těchto grafických technik. Když měl později možnost vystavovat ve Spojených státech amerických, vlastně v době Pražského jara, řekněme, tak vlastně ti západní kunsthistorici byli úplně šokovaní a vlastně zjistili, že to, co se někdy v polovině 60. let začalo teprve jakoby utvářet v rámci té grafické techniky, takzvaně na západě, tak Boudník už dělal v 50. letech, takže asi opravdu mu to prvenství patří. Aktivní grafika je úplně pro příklad ideální. Vladimír Boudník, když ukončil své grafické vzdělání, tak v roce 1950 nastoupil do kovoslužby jako propagační grafik, čili v podstatě měl vytvářet tehdejší teda socialistickou reklamu nebo nějaké obaly na výrobky a podobně. Vydržel tam 2 roky a úmyslně odešel do ČKD pracovat částečně jako dělník a částečně se teda potom dostal i k rýsování nějakému. Ale v době, kdy mnoho lidí bylo nuceno vlastně jít do těch dělných profesí, tak Boudník tam šel s úsměvem, radostně a zcela dobrovolně, protože nechtěl ve svém pracovním čase jakoby se věnovat výtvarné tvorbě, kterou by byl vázán, což ta práce toho propagačního grafika byla. Takže odešel do ČKD, pracoval tam v podstatě rukama, ale zároveň v tom prostředí se setkal s materiály, které velmi rychle mu začaly otvírat nové možnosti právě v té grafické tvorbě. A začal tím, že on většinou používal teda zinkové plechy, někdy měděné, tak je začal jakoby zraňovat. Vytvářel do nich otvory, údery, vrity. Jestli jste viděli film natočený v raných 90. letech Něžný barbar, tak tam jsou takové krátké sekvence, kde myslím jako velmi pěkně je ta práce, ta technika s tou aktivní grafikou je simulována nebo natočena. Takže toto mu ta práce v tom ČKD umožnila. Sice tady vidíme tisky, které až na výjimky jsou podepsané Boudníkem, ale jemu vlastně primárně nešlo o to tvořit díla, která bude vystavovat oficiálně a za které třeba bude obdivován nebo se stane jakoby kolegou těch oficiálních výtvarníků. On stále myslel na ty zážitky z té druhé světové války a stále se věřil v to, že bude-li otvírat fantazii a imaginaci v myslích kohokoliv, klidně ne intelektuálů, nevzdělaných lidí, právě třeba těch dělníků, že ten svět bude tím pádem lepší, že ti lidé budou hravější, tvořivější. Takže on tyto aktivní grafiky nejenže ukazoval svým kolegům z profese někde u pomku nebo u pásu, u pece, chtěl, aby mu říkali, co tam vidí, aby se okolo toho zapřádali diskuze, ale on i přímo vybízel ty dělníky z ČKD, aby to zkoušeli taky. Mezi ně patřil právě i ten pan Merhout, který se takhle s tím Boudníkem potkal. A zase ve svých deníkových zápiscích o Boudníkovi tak vlastně glosuje tyhle situace, že mnoho těch Boudníkových grafik, které dnes jsou opravdu sběratelsky velmi cenné, skončilo jako obal nasekanou, mnoho skončilo pod nohama dělníků, ale taky bylo dost těch dělníků, kteří si to třeba vylepili zevnitř své skřínky s oblečením, pár těch, kteří si to odnesli domů nebo vložili do knížky. Takže i v tomhle prostředí, asi i velmi drsném, tak našel ty citlivé duše, které v tom opravdu tu krásu dokázaly vidět.
Tady pak máme hned vedle té aktivní grafiky i grafiku strukturální, ty pak můžete vidět i tady na druhé straně, kdy zase Boudník používal odpad materiálový z té výroby a používal všechno možné. Dráty, matice, odstřižky pleků, nanášel na ně barvy a tisko. Tady bych ráda upozornila na to, že vlastně je to grafika, je to bezesporu grafika, ale grafika, která jde v podstatě proti smyslu té grafiky klasické, protože ta klasická grafika neustále opakuje ten samý motiv. Maximálně ten motiv může být jednou vytištěný třeba v černé barvě, po druhé hnědé. Ale nic se na té grafice, na tom, co je zobrazeno, nemění. Zatímco u té strukturální grafiky záleží na tom výtvarníkovi, na tom umělci, kde nanese barvu, kde jí setře, kde jí ponechá. Vlastně žádný výtisk není identický. Čili co jeden výtisk, to svým způsobem originál, což je možná jeden z důvodů, proč je teď o tu generaci Boudníkovů mezi sběrateli takový zájem, protože vlastně to zvyšuje tu finanční hodnotu, i když asi Boudník by mě teď hnal bičem, že o tom mluvím, ale je to tak. Prostě ta hodnota těch strukturálních nebo aktivních grafik, ať už jsou Boudníkovi nebo jiných autorů, tak je dána i tímto, že vlastně co výtisk, to originál. V této vitríně jsou prezentovány některé, zdaleka ne všechny, manifesty explosionalismu. Protože Vladimír Boudník se nenechal odradit těmi, řekněme, mladickými neúspěchy, kde rozesílal protiválečné manifesty v podstatě bez ohlasu. Ale pokračoval v rozesílání svých, řekněme, myšlenkových pochodů i nadále. Zdá se, že se aktivně toho procesu účastnil s Boudníkem i další výtvarník jeho generace a zároveň jeho kdysi spolužák Hannes Regen, což je taková snad už ne dnes polozapomenutá, ale stále taková marginálnější postava výtvarného umění 50. a 60. let. A v podstatě ten explosionalismus je výtvarně myšlenkový směr, jehož autorem je Vladimír Boudník. A kdybych to měla shrnout do několika málo slov, protože tady pak můžete to studovat velmi podrobně, tak explosionalistou může být každý z nás, kdo nechá svoji fantazii v sobě vybouchnout, kdo dopustí explozi své fantazie, kdo uvidí krásno ve věcech, které primárně nejsou určené k estetickému zážitku, ve zrzavilé popelnici, v umaštěném papíru od buřtu, v čemkoliv, co ve vás vyvolává nějaké představy, co máte chuť třeba dotvořit nebo zaznamenat na fotografii, na otisku. A budeme-li všichni explosionalisty, pak zase Boudníkova v podstatě fixní myšlenka nemůže už na světě dojít k žádným hrůzám typu té druhé světové války. Tady ty manifesty už svou odezvu měly a nikoli příliš příjemno. Boudník zase rozesílal napravo nalevo. Jestli vám vrtá hlavou, jak je to možné, že v dobách, o kterých se mluví vlastně jako o velmi temných, o těch 50. letech, kdy lidé končili ve vězení za plné maličkosti, kdy v podstatě lidé měli strach se nějak veřejně projevovat. Jak to, že to Boudníkovi procházelo, tak na to je asi zase dobře odpovídá Egon Bondy, a totiž Boudník byl proletář.
A to proletář ze své svobodné vůle, on se velmi dobře cítil v tom dělnickém prostředí. A vlastně jsou paradoxy doby. Komunistický režim podporoval lidovou tvořivost. A když nějaký dělník ve volném čase háčkoval, tak mu třeba v jídelně závodu uspořádali výstavy. Tak to, co dělal Boutník, má dost daleko do háčkování nebo do malování nějakých akvarelových krajinek. Ale pořád to jakoby spadalo do té lidové tvořivosti. Nikdy nevyzýval k boření toho daného politického systému nebo společenského systému. No a že to bylo takové dost zvláštní a excentrické, tak to furt ještě to bylo snesitelné, hlavně proto, že on tam vlastně nevyjadřoval žádné konkrétní politické myšlenky. V horším případě se řeklo, no tak víte, co jsou Gruzi, je trochu divné, ale pracuje dobře, plán plní, tak mu tady udělejme výstavku. A opravdu takové výstavky v ČKD Vladimíra Boudinka probíhaly. Sice nalepané někde mezi polkama nebo nad jídelními stoly, ale prezentovat v tom dělnickém prostředí se mohl. Zároveň rozesílal tyto manifesty, až si všiml nebo dostal na stůl novinář Mladé fronty Erwin Hrych a on to glosoval poměrně velkým šalánkem 22. září roku 1957. Nebudu vám to číst celé, pak zájemci mohou si ode mě půjčit a případně ofotit, ale jenom přečtu závěr. Boudník z toho byl dost nešťastný a někteří jeho přátelé byli vysloveně naštvaní, ale nakonec špatná reklama je taky reklama. Lidé poprvé se v oficiálním tisku měli možnost dozvědět, že existuje nějaký explozionalismus. Až budete jednou nuceni hodinu sedět před skvrnou na zdi, dívejte se na ní vytrvalo. Za 5 minut se budete nudit. Pak začnete v jejich obrysech vyhledávat a nacházet obrysy svých známých, nos svého představeného a vzpomínku na stinný večer pod lipou, kde jste možná poprvé políbili dívku. Ale věřím, že se ctiteli explozionalismu nestanete. Škoda. Lidem s normálním rozumem to prostě není dáno. Je vlastně velmi urážlivé, velmi takové návodné, aby si lidi řekli, no jo, nějaký blázen. Ale na druhou stranu ten článek je docela velký, půl strany tady té veliké. A lidé, kteří v té době byli vycvičeni číst mezi řádky, a zvlášť teda mladí lidé, tak pro ně najednou to byla informace, je tu nějaký Boudník a dělá něco úplně jinak, než do té doby dělal jakýkoliv útvar. Takže na ten článek spousta lidí odkazuje, že vlastně pro ně byl takovou stopou, koho hledat a na koho se obracet. Že Vladimír Boudník velmi stál o to, aby lidé svou imaginaci jaksi pustili z úzdy, tak to je velmi hezky vidět. Tady je teda originální tisk, ale protože je úplně maličký, je to to číslo 7, tak já ho mám tady takhle naskenováno veliké. To je zase otisk grafické desky, matrice, která byla zpracována stylem aktivní grafiky. A na zadní straně si Vladimír Boudník, tady všem to nevidíme, je to napsáno pouze v tom popisku, si poznamenal, co lidé vidí, když jim to strčí pod nos a řekne, co tam vidíš, co ti to připomíná. Takže tam je, že někomu to připomíná Vietnam, někomu továrnu, někomu nějaké sídliště lidské. Takže opravdu Vladimír Boudník nejen, že tím, řekněme, až někdy otravoval své okolí, ale pro něj bylo nesmírně zajímavé si to poznamenávat a hledat v tom vlastně to netušené, nepoznané, čarovací. No a jenom pro srovnání, protože třeba ne všichni, co tu jste, tak se věnujete grafice nebo zajímáte o grafiku. Tady mám jednu grafickou desku, matrici, já vám to i pak pošlu, kdo budete chtít, zpracovanou stylem Leptu,
čili zalepkávání. Je to technika poměrně náročná, poměrně krásná a klasická. Čili jakmile lidé zjistili, že existují nějaké chemické látky, které mohou nalepkávat vlastně povrch, tak od té doby samozřejmě po čase Johannese Gutenberga, tak potom ten led se stává takovou, a byla to vlastně svého času se i říkala taková královská technická technika. A Albrecht Dürer pracoval s ledem, protože ta technika opravdu vyžaduje velkou trpělivost a jemnost. No a tady máme úplně na kraji na rohu matrici grafické práce Vladimíra Boudníka, takže vidíte ten obrovský rozdíl, ten obrovský posun. A když tak tady tu matrice nechal, kdo byste si chtěl prohlédnout. Vladimír Boudník, když dělal tu strukturální grafiku, tak někdy používal opravdu různé ty matice a odtřišky plechů, které třeba navařoval zase na tu zinkovou nebo měděnou desku, ale někdy také používal nitrolak, který smíchával ještě třeba s pískem, nanášel ho na tu desku, někdy ho taky ještě třeba opaloval lampou nebo nechával hořet, a pak když to celé zatuhlo a třeba ještě s ním pracoval zase v duchu té aktivní grafiky, tak teda vznikla ta výsledná matrice, takže to je obrovský vlastně posun v rámci těch možností, které grafické techniky poskytují. Nevystačilo pouze s dvěmi, řekněme, vynálezy nebo objevy aktivní a strukturální grafikou, ale pracoval dalšími technikami. Tady na té zdi vidíme takzvané monotypy. Tady je vlastně to, co jsme dnes dělali na tom workshopu, strukturální grafiku s monotypem kombinovanou. Monotyp není grafická technika, kterou by přímo Vladimír Boudník objevil. Dokonce někteří kunsthistorici vlastně říkají, že to vůbec není grafická technika, protože na většinou kovový povrch, tady pravděpodobně zinkové desky, se nanáší řídká olejová barva. My jsme dneska ale pracovali s akrylovou, jde to taky. A do té barvy ještě můžete vytvářet nějaké tvary, kresby, stopy, někdy i velmi, velmi precizně. A pak vytvoříte jeden otisk. Tím vlastně ta barva se z té desky sejme a matrice je zničena. A definice grafiky je vlastně to, že množíte totéž, což ten monotyp nesplňuje, takže se o to tak kunsthistorici kšou, jestli to je nebo není grafika. Nicméně Vladimír Boudníkovi to velmi vyhovovala ta technika a navíc, když to propojil ještě třeba s tím tiskem těch struktur, tak už teda vlastně vyrazil i zbraně uměleckým historikům z ruky, protože to už nesporně tedy grafika je. Takže pracoval s technikou monotypu. Tady na té, v té vitríně bych jenom vás ráda upozornila, je tady vystavený i jeden katalog z výstavy Vladimíra Boudníka, která se odehrála v roce 1962 ve Varšavě. Vladimír Boudník měl to veliké štěstí, že se znal taky s Janem Koblasou, což si myslím, byl celoživotní experimentátor, který vlastně nad Boudníkem v určitém okamžiku převzal trošku ochranou ruku. Možná, že právě v době, kdy začal na sebe Boudník až příliš upozorňovat těmi zvláštnostmi, těmi svými manifesty a podobně. A umožnil v roce toho slavného expa v roce 1958, že Vladimír Boudník v Bruselu vystavoval. Ale ne na té oficiální světové výstavě, ale v malé soukromé galerii v Bruselu. Nicméně to bylo pod hlavičkou vlastně té československé výstavy nebo delegace všech těch prací československých. A to Vladimíru Boudníkovi samozřejmě nesmírně pomohlo. Takže potom mohl
vystavovat i ve Varšavě. Paradoxně v roce 1963 vystavoval také v Mánesu, ale v Československu to měl těžší než v Bruselu nebo ve Varšavě. Ona je to výstava, nevýstava, která se uvádí vlastně ve všech životopisech Vladimíra Bohunka. V Mánesu měl autor, ne, nebo dnes bychom řekli autorské čtení, vlastně nevím, jak by se, jak tehdy, asi literární večer, měl Bohumil Hrabal, přítel Vladimíra Bohunka. A v podstatě nelegálně to své autorské čtení propojil s výstavou prací Vladimíra Bohunka, ale ta výstava tam vlastně byla jenom v ten den toho čtení Bohumila Hrabala. Takže tady se jakoby Bohunek prosazoval o něco komplikovaněji, nicméně v roce 1965, už se také uvolnila doba, už bylo lecos možné, tak se Vladimír Bohunek stal oficiálním členem svazu československých výtvarných umělců, takže tomu pak samozřejmě tu situaci ulehčilo. Ještě bych měla zmínit, když mluvím o těch výstavách, že v roce 1960 proběhly dvě výstavy, které už jsou zapsané v dějinách českého výtvarného umění jako československého. Konfrontace 1, konfrontace 2, byly to výstavy nepovolené v té době, probíhaly v soukromých ateliérech, v ateliéru Aleše Veselého, to vím stoprocentně, a ta druhá, to se omlouvám, teď asi z paměti nevylovím, a byly vlastně ukončeny obě předčasně. Jako by ty ateliéry byly vlastně vyklizeny a bylo řečeno, že tam dochází k srouzování. Takže o Vladimíru Bohunkovi už od toho roku 1958 začalo být slyšet, ale jaksi nikoliv příliš, a jak jsme si i tady ukazovali, tak i třeba ten článek toho Ervína Hricha svým způsobem mu jakoby udělal trošičku reklamu. Vladimír Bohunek pracoval i fotografiemi a oblíbil si techniku, která zase není jeho vynález, ale Vladimír Bohunek s ní velmi krásně pracoval. Je to takzvaný fotogram. Fotogram objevili už surrealisté, pracoval s ním třeba velmi, velmi pěkně Man Ray, kdy nemusíte mít ani nějaké extra fotografické zařízení. Úplně stačí, když máte nějakou malou temnou komůrku, světlocitlivý papír, na ten papír umisťujete pokud možno částečně průsvitné předměty, no a pak ten papír uzáříte a vznikne fotogram. Tady některé máte možnost vidět vlastně ty Bohunkovy práce. No a zároveň tady jsou také snímky z těch Bohunkových, řekněme, pouličních akcí, kterým se velmi vlastně intenzivně věnoval mezi lety 49 až 1957, čili nějakých 8, možná 9 let, kdy v pražských ulicích nacházel většinou na zdech místa, v nichž viděl v té omítce nebo v struktuře té zdi nějaký předmět, tvar, figuru, a vlastně jim pomáhal jakoby se vyloupnout za pomocí třídy, uhlu nebo barvy, a nedělal to samoučelně, neudělal to jenom tak, že to vytvořil a odešel. On tu tvorbu dost dlouho protahoval na to, aby si toho všimli kolem jdoucí, aby se u toho zastavili, a Bohunek měl příležitost je oslovit a diskutovat s nimi, co tam vidí, co to pro ně znamená, co by to mohlo být. A sám se k tomu vyjádřil na konci života. Já bych to ráda přečetla, je to jenom pár vět, protože mi to přijde velmi typické pro Bohunka. Moje pouliční akce nebyly realizovány pro ukájení či prosazování sebe samého. Snažil jsem se být anonymní. Měl jsem radost, když se lidé například doplňovali při asociativním cvičení. Moje akce nebyly happeningovým diktátem.
A také jsem nikdy neusiloval o samoúčelné skandály. Byl z toho totiž někdy obviňován, protože někdy to opravdu ta jeho tvorba po uličním vyvolala naprosté srocení lidu. Několikrát musela asistovat i SNB, protože lidé se tam v podstatě do sebe slovně pustili a hádali se o to, jestli to je umění, není umění. A zase, byl to dělník, dělal to ve svém volném čase a nedělal vlastně nic, co by bylo zákonem postižitelné, maximálně ten SNB ty lidi vyzval, aby se rozešli. Ale pro mnoho lidí tenhle zážitek byl opravdu iniciační, protože když si ještě uvědomíme ta léta, v kterých to probíhalo, tak to opravdu mohlo působit jako čiré zjevení, když jste viděli nějakého chlapíka, jak na zdi maluje červenýho koně, tak to si myslím, že v těch 50. letech mohlo být opravdu zcela přelomové pro citlivého člověka. Tady je potom technika, kterou nesporně můžeme připsat Vladimíru Koutníkovi. A zase nebýt jeho práce v ČKD, asi by k ní nikdy nedospěl. Zinkový nebo jiný kovový plech. Tady konkrétně opravdu ten kov byl třeba, jinak bouvník i z důvodu finančních velmi často používal na ty matrice i letenky, protože to vyšlo levněji. A asi nemohl taky neustále z té fabriky jenom odebírat ten materiál, když chtěl dělat větší tisky, tak prostě do toho musel investovat peníze. Ale tady teda na kovový plech zase nanášel nitrolak, ale smíchaný s kovovými, s železnými pilinami. A dokud ještě ten lak nezaschl, tak on nad ním vlastně vodil magnetem, silným magnetem, který způsoboval to, že ten lak se vlastně uskupoval do nějakých předem těžko odhadnutelných tvarů. Tak to nechal zaschnout a tiskl. A tady ale samozřejmě už potom záleželo na něm. Tohle je vlastně stejná matrice, nevím, jestli to vlastně vidíte, ale je to otisk z té samé matrice, ale jinak otočené, jinak nanesené barvy, jinak setřené barvy a vznikaly vlastně zcela originální tisky. Tady jsou potom nějaké snímky z Koutníkova života. Asi bych měla připomenout, že opravdu Vladimír Koutník byl jedinečný nejen jako výtvarník, ale jako osobnost sama o sobě, protože jinak není možné, že tolik lidí by vlastně cítilo potřebu o něm zanechat vzpomínky, případně o něm psát veletry nebo ho filmovat. Kdybyste chtěli vidět, existují tedy některé i krátké dokumentární snímky, ale ty běžně jsou těžko dostupné. Ale kdybyste chtěli vidět Vladimíra Koutníka naživo, tak doporučuji film Věry Chytilové Perličky na dně. To je takový ten povídkový cyklus a je tam povídka Automat svět, kde Koutník hraje sám sebe. Takže už i ta Věra Chytilová vlastně si uvědomila, jakože, že nepotřebuje herce, že bude úplně nejlepší, když toho Koutníka přímo do toho filmu zakomponuje a nutno říct, hraje jako velmi, v podstatě nemáte pocit vůbec, že by hrál, je to velmi autentické. Na druhou stranu tam jako po něm nikdo nechce nějakého Stanislavského, je to spíš takový jako uměřený hraní, ale i přesto je to velmi pěkné. Bohumil Hrabal, samozřejmě všichni známe jeho Něžného Barbara, což je vlastně takový epitaf Koutníkův, ten už byl napsaný jako vlastně jako na počest po Koutníkově smrti. Je ve svém díle ho ale do beletrie zapracoval právě i ten Egon Bondy, konkrétně v Invalidních sourozencích je postava právě Vladimírka, umělce Vladimírka. No a pak existuje celá řada vzpomínek a rozhovorů, kdy současníci vlastně vzpomínají na ty jedinečné zážitky s Vladimírem Koutníkem. No a pak je tady ten pan Vladislav Merhout, který opravdu těch 8 let si den po dně zapisoval, co s Koutníkem zažil, prožil, co mu Koutník řekl a podobně. Takže v
tomhle směru si myslím, že asi kdo se s Boudinkem potkal, tak nezapomněl a stopu to zanechal. No a pak bych ještě vás tady ráda upozornila, já si na to vezmu zase obrázek do ruky. Ještě na vlastně dílo, které tady bohužel je jenom v jednom exempláři, ale jinak ve sbírkách a v Národní galerii existuje vlastně celá řada, jmenuje se to variace na Rorschachovy testy. Rorschachovy testy je, nebo Rorschachův test je způsob práce s nějakými buď psychicky narušenými jedinci, nebo třeba i když třeba kriminalisté se snaží objasnit nějaký případ a mají podezření na nějakou třeba psychickou deviaci, tak jsou zase oslovují psychologi a pracuje se s Rorschachovými testy. Rorschach byl švýcarský psycholog, který v roce 1921 vlastně vytvořil nebo vymyslel způsob práce se svými klienty. Vytvořil 10 karet, na nich jsou tyto tvary, řekněme. Nejsou vytvořené náhodně, ani ta barevnost není náhodná a je to způsob práce, s kterým vlastně psychiatři a psychologové pracují dodnes. Má své zastánce i své odpůrce. Já tedy rozhodně psycholog nejsem, teď trochu vstupuju na tenký led, ale snad nebudu mluvit od věci nebo špatně, když řeknu, že ten lékař pracuje s tím, co ten klient vlastně na těch kartách vidí a existují vypracované vlastně odpovědi, možné odpovědi, variace odpovědí a s nimi potom ten psycholog pracuje. Odpůrci říkají, že tam mohou být ty odpovědi vlastně narušené, jak osobou toho psychologa, tak třeba nějakou vědomou autocenzurou. Nicméně je to jeden z přístupů, který teda je platný dodnes. Vladimír Boudník jako mnoho lidí, hlavně teda umělců, kteří žili v 50. a 60. letech, když to zavánělo nějakým průšvihem, ta jejich činnost, tak se utíkal k psychiatrům, což byla taková zástěrka, buď si na pár týdnů odpočinout od vnějšího světa, a nebo prostě dostat nějaký ten papír, že jste trošičku vyšinutí a z problémů vybruslit. Víme, že Vladimír Boudník minimálně teda jednou měl problémy se zákonem právě i skrze nějakou svou excentričnost a právě získal dost přátel mezi psychologi a psychiatry, konkrétně teda i třeba v Bohnicích. Tam se občas potkával taky s Egonem Bondym a protože to byl člověk vnímavý a zajímající se o lecos, tak časem přišel i na to, že existují tyhle Rorschachovy testy. A několik let se vlastně věnoval tomu, že přiváděl své přátele psychiatry k šílenství, když jim dokazoval, že explosionalicista, se nejsem jistá, jestli jsem to dobře vyslovila, vlastně s těmi Rorschachovými testy si může dělat, co chce a že na něj ty testy neplatí, protože síla imaginace člověka vyznávajícího explosionalicismus je tak silná, že vlastně může vědomně ovlivňovat ty své odpovědi. A nejen, že teda o tomhle i diskutoval třeba, že si i posílali dopisy s těmi psychiatry, ale on vytvořil na základě tady toho svého tvrzení celou řadu grafických listů, všechny tedy nesou název variace na Rorschachovy testy a když se na to podíváte, těžko říct, co by na to řekl pan Rorschach, ale je to vlastně jako kongeniální. On tady vytvořil něco, co opravdu trošičku ukazuje, že síla imaginace je nezměrná a že opravdu možná některý lékař by byl z Boudníka zoufalý. Bohužel Vladimír Boudník tady na tom světě nepobyl dlouho.
Na svatého Mikuláše roku 1968 byl nalezený oběšen. Existují různé varianty na možné příčiny. Myslím si, že si tuhle výstavu dokážeme užít i bez toho, abychom zkoumali nebo pitvali intimity jeho soukromého života. Pravda je, že jistá obsese smrtí u Boudinka byla. Existuje i série fotografií, kdy fotil sám sebe jako oběšence. Takže existuje i jedna z domněnek, že se vůbec oběsit nechtěl, ale že to byla prostě nešťastná náhoda. Shodou okolností v tom, že v roce 1968 umřel jiný výtvarník, o něco mladší než Boudinek, ale stýkající se s Boudinkem, velký umělec Antonín Tomalý, u kterého vlastně stejně jako u Boudinka dnes nevíme, jak to bylo, jestli odešel dobrovolně, anebo prostě hloupým omylem. Myslím si, že v podstatě vzhledem k tvorbě obou těchto výtvarníků je úplně irrelevantní, jak to bylo, protože tady po sobě Boudník zanechal veliké dílo. A jak se později ukázalo, tak vůbec nezáleželo na tom, z jaké strany železné opony vznikalo, protože je nadčasové a Vladimír Boudník naprosto záhadným způsobem dokázal přežít ty strašné roky těch 50. let v podstatě v naprosté vnitřní svobodě, což myslím dokázal tehdy málo kdo. Tak doufám, že jsem vás neokradla o všechen čas a že ještě vám to zbyde dost na to, abyste si třeba teď v klidu prohlédli to, co se vám líbí nejvíc. Moc vám děkujeme za návštěvu, za přízeň. A doufám, že vás sem v budoucnu přivede i nějaká další výstava. Mějte se moc hezky a nashledanou.